normálně. Na kolce skončilo utkání Královčana, Halkomále, po druhé zemi Zema, Halkomále s Tomášem Kysluvánem. Vystupuje opakovaně utkání Marek Burias, připraví se Olák Germič. Utkání Marek Burias, starší žáci, na 3 minuty, budeme pokračovat zase na dalšího žáka. Dobře, Pepo, otoč si ho! Pepo, co jsem ti říkal? Ruce! Ruce používej. A musíš ucho přizískat. Ale máš dva děti, rychle a na sebe. Na sebe. Dobře. Já že má nastoupit. On tam se a trénuje, že bych přesal. On říkal, já vím. Ještě, že jdou ty vole. Že? Jde tam a hoce a tak. Dvakrát se. My jsme se tam skoro udělali, ty vole. Kde? Do ramena. Tak, kumí! Dobře, podajme, podajme, šupo. Podrát se. Tak, pojď nahoru. Pojď nahoru. Stávej, stávej. Ale pojď prohráváme, Adame. Pepo, technicky! Uchop! Ruce! Ty ruce, jak jsem ti říkal! Jo! Ale drž ho! Jo! Toč! Toč to! Toč to! Do něj! Stávej, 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 Pepo, stávej! Pán Miro, pán Vysvět.